Pěvecký sbor při základní škole Komenského v Ústí nad Orlicí slaví tento rok půl století od svého vzniku. Proto se tradiční jarní koncert v základní škole Jaroslava Kociána nesl ve slavnostním duchu. Školní sbor Klíček, jehož historii dokládala malá výstava v předsálí, založila v roce 1968 paní učitelka Marie Biedermanová. Od té doby zaznamenal řadu úspěchů jak u nás, ale i v zahraničí. Koncertoval ve Francii, Polsku, Německu, ale i na Slovensku. Již přes 20 let pořádá výměnné zájezdy s dětským pěveckým sborem Muzika ze základní školy Josefa Valníčka z Ostravy Poruby. Jako druhý sbor byl k vystoupení přizván Vox Coloris z místního gymnázia. V první části jarního koncertu vystoupily sbory samostatně. Ve druhé části zazněla společná kantáta Bohuslava Martinů Otvírání studánek.